Jestli chcete ve svém mixu používat na vokál hodně halu a zároveň potřebujete, aby zpěv zůstal zřetelný, musíte ten hal sidechainovat. Stejně jako se dělá s kickem a basou. Mám tady linku vokálu. Do return tracku vložím nějaký hal, nějaký velký. Galactic Choral Hal, tady preset. A ten vokál do toho return tracku pustím. Mám hezký hal, ale ten vokál je v něm totálně utopený. Takže co já udělám? Že půjdu do audio efektů, vemu tady kompresor a dám ho za ten hal. Na tom kompresoru aktivuju sidechain a jako zdroj vyberu ten vlastní vokál. Takže v momentě, kdy ten vokál zpívá, hal se potlačuje. V momentě, kdy zpěv ustupuje, hal se naopak dostává do popředí. Nastavím tady trošku pomalejší release, aby se to nedělo příliš prudce a můžu začít thresholdem ladit, jak hodně má vokál být stažený, když jede zpěv. Time goes by so slow, I know my mind needs something